Dobrý den, jmenuji se Karel Krupa a jsem realitní makléř ve společnosti Remax For You. Dnes se podíváme na videoprohlídku bytu Zdeňka Štěpánka, který je po kompletní rekonstrukci a má dispozice 2+1. Pojďme se na něj společně podívat. Pokud vás videoprohlídka zaujala, neváhejte se na mě s důvěrou obrátit a třeba to budete právě vy, kterým na konci budu předávat tyto klíče.